cítím, že vyhraju, protože si myslím, že jsem ve formě a doufám, že mě David nenechá vyhrát tak snadno. Cítíš před zápasem? Cítím se úplně skvěle. Tělo funguje, tělo je tak, jak má být. Takže snad dobře dopadne. Přivítejte Bohuš Gábor! Jeho soupeřem je David Spokesman Lindhardt! Stop!
ale... Ready, go!
přijímat ty zbavy zpravám. Jo, go! Jaký mám pocity? Strašně moc mě bolí ruka, už jsem nemohl ty poslední kola. Na tom posledním kole to bylo vidět, že už prostě nemůžu, že jsem vyčerpaný. David působil dost na svištěně, byl takovej naspíděný, no a prostě byl lepší. Přiznávám, byl lepší. A myslím si, že si vybral dobře, když jako vyzval mě, že zápas to byl hodně vyrovnaný a napínavý. A věřím, že i vás odbavil. Výborný zápas. Po zápase dejme. Kámo, super, mám samozřejmě rád, že jsem vyhrál. Chci říct, že Boďa mě překvapil, jsem nečekal, že to bude takhle vyrovnaný. Já jsem si doma říkal, že vyhraju, jde jenom o to, jak tvrdě a jak rychle. Nestalo se to, Boďa mi dal docela zabrat. Motivace pro příště, vyzvali jsme se tady s Ďurčekem, čili si to příště dáme spolu na příštích rivalech. Vidíme se, díky moc.